Přátelé, byl to pro většinu z nás náročný rok, zdravotně i finančně, s vybitím nervů. V letošním roce jsme poznali nového soupeře a velice rychle jsme se s ním naučili bojovat. A v příštím roce jej definitivně porazíme. O tom jsem skálopevně přesvědčen. A tak budeme moci odložit i tuto chytrou roušku, jejíž elektronika nás chrání před viry, a znovu tak uvidíme naše tváře a naše úsměvy. Když jsem přemýšlel, jak letos navodit sváteční atmosféru, nebylo to snadné. Praha bez sněhu a bez vánočních trhů moc atmosféry před kamerou nevykouzlí. V zahraničí se toho také moc neděje, hlavně by nás tam ani nepustili. A tak jsme vyslali po republice magický stromek, který v sobě má kouzlo Vánoc. A právě dorazil i k vám. Hudební doprovod je letos velmi netradiční, ale když byl celý rok netradiční, no tak proč vlastně ne? Tak tady je vánoční přání s vánoční ukulele hudbou.